Akční hvězda 90. let a mistr bojových umění Steven Frederick Seagal se narodil v Michiganu 10. dubna 1952. Už v 7 letech se začal učit shitoryu karate. Když měl 13 let, lhal majiteli jedné restaurace o svém věku, aby dostal práci umývače nádobí. Právě tam potkal japonského kuchaře, který ho začal učit aikido a stal se jeho prvním trenérem. Když bylo Stevenovi přibližně 19 let, odstěhoval se do Japonska, kde se naplno oddal učení aikida. Později se stal prvním americkým instruktorem v aikido Tenchin Dojo ve městě Osaka a byl známý pod jménem Master Takeshi Gemichi. Má černý pás v aikidu, shitoryu karate, judu a kenjitsu. Začátkem 90. let patřil k lidem s nejlepšími dovednostmi v aikidu na světě. Steven je nejen skvělým učitelem, ale také výborným choreografem bojových umění. Právě tak začala jeho kariéra ve filmu. V roce 1983 spolupracoval jako choreograf na bondovce Never Say Never Again. Během jedné zkoušky bojových umění se Seanem Connerym mu však Steven zlomil zápěstí pravé ruky. Proslýchá se, že od té chvíle Connery ve svých filmech nesahá po zbrani pravou rukou, prostě už to nedokáže. Později v roce 1988 debutoval Steven ve filmu Nico Above the Law, kde stvárnil svérázného policejního důstojníka italského původu. Následovalo několik dalších akčních filmů a ze Stevena se stala akční hvězda 90. let. V roce 1992 natočil svůj nejúspěšnější film Under Siege, kde zazářil po boku herce Tommy Lee Jonese. Právě je tato akční bomba označována za vrchol jeho herecké kariéry. Ve většině svých filmů se podílel i na choreografiích bojových umění. Seagal se rozhodl pustit i do režie filmu, ale jeho první a jediný film On Deadly Ground byl neúspěchem. Za tento film dokonce získal v roce 1994 cenu Zlatá malina za nejhorší režii. Kromě herecké kariéry se Steven věnuje také hudbě, hraje na kytaru a se svou kapelou Thunderbox vydal 2 alba. Jeho skladby se objevily i v několika filmech, kde hrál. Steven však není jenom hercem a mistrem bojových umění. Před více než 20 lety prý ukončil studium na policejní akademii, ale neexistuje o tom žádný důkaz. Nic to nemění na faktu, že Steven trénoval členy policejního sboru v USA bojová umění. Zároveň se z něj stal plně vyškolený policejní důstojník, což prokázal i ve své reality show Steven Seagal Lawman. V ní se jako konzultant účastnil reálných policejních zásahů. Seagal je také vášnivým aktivistou ochrany zvířat a finančně přispívá i do budování dětských nemocnic. Pravidelně navštěvuje dětské pacienty a vyjádřil se, že tak bude dělat až do své smrti. Steven Seagal byl 4x ženatý, dohromady má až 7 dětí a čelí mnoha obviněním ze sexuálního obtěžování svých hereckých kolegyň. Jeho majetek se odhaduje na něco okolo 16 milionů dolarů a získal ho i díky svému podnikání. Vlastní společnost Seagal Enterprise, která se zaměřuje na prodej energetického drinku Lightning Bolt, přírodních olejů, ale i zbraní či samurajských mečů. V posledních letech se stal známý i díky jeho otevřené podpoře ruského prezidenta Vladimira Putina. Je držitelem 3 občanství, amerického, ruského a i srbského. To poslední mu bylo uděleno v roce 2016, kdy byl požádán o trénování srbských speciálních sil v aikidu. Steven Seagal dostal nabídku na natáčení filmu Expendables, ale odmítl ji. Jedním z důvodů bylo údajně to, že nemá rád herce Jean-Claude Van Damme. Jeho dovednosti totiž považuje za výsměch bojových umění. Jeden ze Seagalových učitelů Stevena dokonce označil jako reinkarnaci buddhistického mnicha. Prý právě proto je v bojových uměních tak dobrý a nemá na světě konkurenta. Dnes však Steven Seagal nevypadá na to, že kdysi patřil k elitním mistrům bojových umění. Váží totiž přibližně 130 kg. Nic to ale nemění na faktu, že se aikidu věnuje i dodnes. Tohle je k dnešnímu videu všechno, dejte nám dolů do komentáře vědět, jaký je váš nejoblíbenější film právě se Stevenem Seagalem. Jestli máte tuhle sérii rádi, podpořte ji lajkem, nezapomeňte dát odběr na náš kanál JimBeam.cz a uvidíme se zase u dalšího videa.